Ano, dobrý den, tady s vámi opět dárky. A jdeme pařit S4 Leech po dlouhé době s nějakou epičtější muzikou. Doufám, snad. Klak, tohle se, jsme tady. Drsná písnička hraje, já hraju s ní, oh yeah. Pink! To byste vážně nechtěli. Trapný pocit, když vám někdo takhle pleskne vedku přes držku. Hell yeah, tuc, hell yeah. OK, takže možná si říkáte, co bylo s tím natáčením v ten den. No, takže v ten den mi vypadl internet, takže jsem opravdu natáčet nemohl. Nice boy. Já. Lock. No. Rock and roll. Rock and roll. To byl fail, no to nechceš, double fail. No to ne, takhle mě zazdí zrak, že to dělám tak epický zvuky. No to nechceš, kluci, proč umíráte? Neumírej, Franto. Pěkně, to touchdown, musíš, běž. Ježiši. Uděláme kladlogo a 3, 2, 1, věc. A ne plagy vítězí nad Darkem. Umíš jeden jump, ale to neznamená, že jsi pro, baby. No, ta fuck is nigga. Už jsem dlouho nehrál, takže je to velice znát. Tak vám to řeknu, protože jste fakt cigáni, co prostě si nechtějí užít hru a strašně rychle to ukončujou. Že jestli to tak 1v1 si klidně dám s každým a rozsekám vás. To nechceš. Ty já to failím. To nechceš. On mě zabije. Koka. Takový noob mě sundá. No to ne... Jsem nedal kombo, nevadí. Před. Jako jsem nehrál dlouho a... Nigga bitch. Ale v dárky se snaží o nějaký freestyle. Boom. Mana. SP. Da fuk. Tak to ještě uvidí admini, tak to nedopadne dobře. Tak jako... Doufám, že žádný admin S4 Leech nebude pozorovat toto video. Což fakt cigán, ne? No, konečně si uhnul, blbečku. Taky faily, kámo, co já dávám, hej, ty jsi úplně šťastný, že žiješ normálně, kámo. Co? Da focus? What the fuck? What the fuck is this, nigga? Kde jsem vynořila? Temíček nebude můj. Kde je master teď? Nigga, písnička je drsná, Darky to neumí, Hoj, Darky, mamíček, no to nechceš. Já, mamíček. To prostě nechceš. Pěkně, to jsi mi nám dala. Ne, to bylo nechutný. Co to je za cigána? No, pojď nehře. Rock and roll. Rock and roll. No, rock and roll. The fuck is this? Bože, si dělám pohodličko, přišli jsme právě po dlouhé školičce. Je 6 hodin a já zrovna přijel domů. To nechcete. Nechcete praxi, kde 4 hodiny žrete dřevo. To jsi mě nám dal? To byl můj hit, já vím, že bych ho zabil. Jej, ty snigalák. What you are doing? Co to dělá, ježiši, ty bych ho plácnul tady tím kouskem pici v podržce a pak bych řekl, já si myslím, že to bude škoda pici. Ani nevím, kde bydlí, vole. Když se ho zeptal německy. Wovondu. Jste fakt newbové, jako. To je prostě to. Fakt jak já jsem taky trollo, ale i tak. To nechceš. To nechceš! Taky cigány v týmu, včetně mě. Rock and roll, look at baby, rock and roll, žeru pizzu a ten cukým bych nalískal, jo.